dávali pokyny, jak se má zapálit knot a podobně. Takže takovýmto způsobem oni chtějí dát najevo veřejnosti, že to jsou ty viníci. A také to má sloužit jako podpůrný argument pro ten nový návrh na zákaz naší strany, který, jak deklaroval současný ministr vnitra Pecina, tak bude podán v září. Já samozřejmě věřím, že opět u soudu zvítězíme. Konec konců, když se podíváte, kdo proti nám stojí, co to je za lidi, bezcharakterní, nenažraní korytáři, kteří cestují sem a tam jenom, aby měli vysoké posty. Vede je bývalý člen zločinecké organizace Komunistické strany Československa. To je současný premiér České republiky. No tak v jaké zemi to vlastně žijeme? Otylí Pecina bude vyprávět o tom, jak my jsme viníci, my jsme extrémy, my jsme ti špatní. A bude si myslet, že mu to bude procházet. Je zcela na omylu. Já se přiznám, že jsem teda nevěřil, že někdo může přijít horší po bývalém ministru vnitra Ičkovi Langrovi. Ale skutečně to, co tam dneska se rozvaluje na ministerstvu vnitra, no tak to je naprostá tragédie. I přesto věřím, že v té kampani a v těch volbách uspějeme, že ty naše výsledky budou lepší než v těch evropských volbách. Samozřejmě také věřím v aktivitu našich členů a sympatizantů, protože bez nich to prostě nedokážeme. Takže věřím, že zabodujeme s pomocí vás všech. Na závěr mi dovolte, abych vám popřál hezký zbytek dne. Jsem rád, že nám vyšlo počasí a doufám, že se s vámi s většinou uvidím na těch předvolebních mítincích, abychom společnými silami pomohli konečně zlomit a odstranit ten zahnívající liberální režim, který je vředem na naší společnosti. Takže věřím, že zvítězíme, chce to jenom vytrvat, nedat se a určitě se dočkáme v budoucnu zasloužené odměny, především z pocitu toho, že nepřátelé budou poraženi. Takže děkuji za pozornost a nacionalismu zdar!